Ahoj, já vás všechny zdravím a vítám u dnešního videa. Dneska to bude úplně jiný formát, než jste u mě zvyklí. Ještě nevím, jak to pojmenuju, ale bude to teda v názvu videa, vy už to určitě vidíte. Já v tuhle chvíli, kdy to natáčím, ještě vůbec nevím. Ale chtěla bych pro vás začít natáčet novou sérii a budou to teda recenze různých věcí. Vždycky to vezmu po kategoriích a budu prostě každou z nich recenzovat ty věci, co mám doma právě z té kategorie. Abych to dneska úplně nějak extra nezdržovala ten úvod, tak já jsem do začátku chtěla vzít věci, jako jsou pomůcky na nehty, na zdobení, takový různý nástroje a tak, co běžně používám a co bych vám teda tady chtěla zrecenzovat, protože většinou jsou to takový ty věci, co jsou jakoby, dejme tomu, na pozadí toho používání nebo jakoby v zákulisí, dejme tomu, tak bych vám to tady dneska ráda ukázala, protože většinou v těch videích prostě není na ty recenze prostě kompletní prostor. Maximálně třeba řeknu, jo, tohle je dobrý, tohle je špatný, ale nemám prostor se k tomu vyjádřit nějak víc, protože do těch videí nechci úplně ty recenze zahrnovat, nebo jakoby i bych chtěla, ale není tam tolik času a prostoru, to by ty videa musely být strašně dlouhý. Takže bez nějakého dalšího dlouhého okecávání se do toho dneska pustíme a budou to teda pomůcky a různý prostě pomůcky a nástroje na tu modeláž a na zdobení. Začneme těmahle tyčkama, já to budu brát postupně, jak to tady mám v té krabici prostě připravený. Začneme těmahle tyčkama, já jsem je ukazovala nedávno v nákupu ze Shein. Jsou to takovýhle tyčinky, nahoře mají takovou jakoby chlupatinku, prostě jsou nahoře trošku jakoby ochlupacený, dejme tomu, nevím úplně, jak to nazvat. No a jsou to tyčinky, co normálně používají řasařky teda na vyčištění řas před aplikací nových. A já to chtěla používat na to, že to namočím do cleaneru tady nahoře a můžu s tím takhle vyčistit ty kůžičky potom jakoby prostě při úpravě kůžiček před modeláží a tak. Akorát, že tahle ta chlupatinka, jak se namočí do cleaneru, já vám to možná i budu moc ukázat rovnou. Tak, když takhle to vezmu, mám to namočený v cleaneru a začnu tím takhle jakoby objíždět, abych se dostala pořádně všude kolem těch kůžiček i pod ty kůžičky a tak, tak ona se začne drolit po chvilce. Já nevím, jak moc dobře to tady bude vidět, ale prostě jo, vidíte to možná tady na té špičce. Prostě se to tam začíná drolit různě a vydrží mi to třeba tak jako na dva nechty a to se mi fakt nevyplatí, takže budu nadále používat tenhle ten štěteček, který tady mám v té krabici zahrnutý taky. Je to prostě nějaký úplně jako obyčejný make-upový štětec, myslím si, že můžete použít úplně jakýkoliv, který bude mít trošičku takový jakoby středně hustý ty štětiny, ne úplně jemňoučký, ohejbací, ale bude takový trošku hutnější, jakoby, protože tenhle je fakt takový dost hrubej, nebo jako hrubej ne, myslím jako, prostě má hustý ty štětinky a není to takový úplně jakoby měkoučký štěteček, namočit do cleaneru, vyčistit kůžičky, úplně pohoda, nechá se dezinfikovat, takže úplně cajk. Tohleto není pro mě až tak efektivní a až tak použitelný, takže tyhle ty štětičky dávám mojí řasařce, protože já je nevyužiju. Co souvisí ještě s těma kůžičkama, tak taky tenhle ten štěteček, nebo teda kartáček, ne štěteček, na oprašování. Tenhle ten koukám, že je takový nějaký jetej, ale bylo jich 5 v balení za 19 korun, takže co bych vlastně jako chtěla. Já si ho při broušení, takhle když držím brusku, tak si ho navlíknu na prsteníček a prostě ho takhle jako držím a objíždím kůžičky a takhle mezi tím prostě vždycky. Vidíte, to z toho padá jako kvalita, nic moc z toho Shein, ale kdybyste měli nějaký kvalitnější, tak asi dobrý. Chtěla jsem spíš to zhodnotit tak jako obecně, tenhle ten kartáček, ne třeba tenhle ten konkrétní, ale tyhle kartáčky, že za mě jsou úplně super pomůcky a nechápu, jak jsem mohla pracovat bez nich doteďka, protože ta práce s tím je taková preciznější, protože jak si to v průběhu oprašuju, tak vidím úplně přesně, kde ještě potřebuju trošku zajet bruskou, kde ještě potřebuju to trošku vyčistit pod tou kůžičkou a nechápu, jak jsem z toho mohla být. Ještě i teda k té přípravě jakoby nechtu a k tomu očišťování a tak, tak jsou netřepivý ubrousky. Já jsem tyhle nedávno taky ukazovala z nákupu ze Shein, tyhle růžový. Chtěla jsem to mít tak jako stejně barevný, růžový, tyhle ty doplňky a tak. Já to mám ráda, když je to sladěný. Ale bohužel tady u těch konkrétních musím říct, že jsou na prd, protože prosakujou a drolej se. Sice jsou to netřepivý ubrousky, ale drolej se. Naproti tomu tyhle ty z Nechtománie, který používám úplně běžně a chtěla jsem vlastně ty ze Shein vyzkoušet jenom kvůli té barvě, ani ne tak kvůli úspoře nebo tak, protože ty netřepivý ubrousky za 360 kusů nejsou nijak drahý. Tak tady ty tohleto mi to nenahradí, protože prostě se třepí a nejsou tak dobrý. Potom tady mám tenhle, tyhle si samozřejmě jich mám víc, nemám jenom jeden.
tyhle ty klipíky na odstranění modeláže, to znamená dám tam dovnitř tamponek napuštěný acetonem, takhle to tím klipíkem zavřu a můžu nechat působit a ono mi to ten nechtík sundá. Samozřejmě, když je dobře všechno udělaný a když ten materiál je určený na to, aby šel rozpustit. Tohle můžu říct, že za mě funguje možná ještě líp než alobal. Nevím úplně, čím to je, že je to prostě lepší, ale mám pocit, že mi to odstraňuje rychlejc a efektivnějc než ty alobalové zábaly. Další tu mám tyhle ty jakoby fiber vlákna, dejme tomu, je to takovej jakoby papírek, takhle to vypadá, vidíte tam ty vlákínka. Nejsou to takový ty jednotlivý, kde vlastně máte ty pásky těch vláken, ale tohle je takhle celý vlastně v celku a vy si z toho jenom vystřihnete, kolik potřebujete. Nechty tím jdou prodloužit, ale jdou tím i opravit. Já jsem teda osobně zkoušela zatím jenom na opravu, ne na samotné prodloužení, ale jenom na opravu vykouslýho boku ze strany a na to funguje naprosto skvěle. Dá se báze, na to se odstřihne potřebné množství právě tohodle toho fibervláknového papírku, dejme tomu. A zase se to zabázuje jakoby, a může se na to normálně modelovat. Takže když je potřeba udělat nějaká oprava a nechce se vám vytahovat polygel, tak tímhle tím to jde taky a funguje to fajn. A za těch pár korun, co to stálo, si myslím, že docela stojí za to si to domů opatřit. I kdybyste to měli využívat fakt třeba jako minimálně, protože třeba děláte málo těch oprav, ale myslím si, že fakt jako, anebo pokud třeba nemáte polygel a nechcete ho používat jinak a nechcete ho kupovat jenom kvůli opravám, tak tohle, anebo ty klasický fiber vlákna budou podle mě určitě super na to. No a pak tady mám, co se týče zdobení pár věcí, tak tady mám tyhle ty lepíky, což jsou vlastně na press-on nechty nebo na tipy. Já jsem si je kupovala na to, kdybych si dělala někdy press-on nechty nebo třeba chtěla nazdobit nějaký set na tipy a chtěla bych to pak vyfotit na svých rukách, tak na to jsem si objednávala právě tyhle ty lepíky. Ale někdo mi psal v komentářích, což já jsem vůbec nevěděla, že se to dá použít i na takový ty stojánky, na kterých se ty tipy zdobějí. Já to mám totiž takhle a používám tuhle tu technickou žvejku, já tomu říkám technická žvejka, ale je to prostě taková nějaká lepící hmota a tu já používám, ale někdo mi psal, že by to šlo udělat i s tímhle tím, že se vlastně dá ten lepík a na to se ten typ nalepí a že to jde opakovaně používat. Já jsem to, myslím, neskoušela, nejsem si tím úplně jistá, ale myslím si, že jsem to neskoušela, já jsem věrná těmhle těm lepíkům. A každopádně tohle teda na press on nechty dobrý, zkoušela jsem to i nosit, měla jsem ty nechty, ty typy vlastně nazdobený, nalepený těmhle lepíkama zhruba 3/4 dne, dejme tomu, a drželo to v pohodě. Akorát tam nebyla prostě taková ta stabilita a taková ta jistota, jako mám takhle normálně s nechtama, že s nima můžu fakt dělat cokoliv a drží to napevno. U těch press-onů jsem se fakt strašně bála, jak to bude držet, nebo když si toho někde odrazím ten nehet a ani si třeba nevšimnu, jak to pak bude vypadat blbě, když jeden mít nebudu. Ale jakoby nemám k tomu takovou až jako důvěru, že bych to třeba chtěla nosit několik dní, ale na nějakou akci podle mě super, ale na to, na ty typy tak na to přichycení a ten stojánek nemůžu říct, to jsem neskoušela. No a když už jsme teda u toho stojánku, tak ten stojánek je podle mě úplně super vychytávka. Omlouvám se, kdybyste slyšeli hluk, zase jsme všichni doma, zase natáčím, když jsme tu všichni. Za mnou chrápe Kristýnka, vedle hraje chlap hry na PlayStationu, takže tady máme trošku hluku, ale tak snad se to přežije. Já si myslím, že to není zase tak strašný. No a k tomuhle jsem teda chtěla říct, že ten stojánek je super vychytávka, protože ty typy samozřejmě se nechají přilepit třeba i, že si vezmete takhle jakoby lízátko a tou žvejkačkou si třeba ten typ samotný nalepí takhle na to, na ten vzorníček, na to lízátko a na tom to zdobíte, ale já mám prostě radši takhle ty stojánky a nejsou drahý, takže taky podle mě super věc, co doma mít na to zdobení a na trénování na těch typech je to úplná pecka. No a já teda používám tuhle tu technickou žvejku, ještě vám ukážu, která to je. Já mám tuhle tu obyčejnou stezka, stála asi 30 korun možná, možná ani ne, já nevím, jestli jsem to kupovala v nějaký akci, ale myslím si, že ne, že to bylo za normální cenu kolem 30 korun. A někdo mi právě psal, že mu tyhle ty technické žvejky nebo tyhle ty lepíky, že mu moc nefungují a že právě hledá jiný nějaký řešení, jak tohleto jakoby přilepit ty typy na ty stojánky. Tak já bych spíš jenom doporučila třeba kouknout po jiný. Vím, že mi někdo psal, že některé dražší značky, teď nevím, jestli to byla Prit značka, že to vůbec nelepilo a že to bylo úplně na hovno. Pardon, já jsem zprosta. Že to bylo úplně na prd. A
Prostě ty lesy jsou super. Za mě z toho Teska jsou fakt výborný, takže pokud na ně narazíte, tak ty můžu doporučit. Ale jinak to chce asi prostě vyzkoušet různé značky, ale já vím, že to je taková věc, do které nechcete úplně investovat, protože asi pro ní nemáme nikdo moc jiný využití doma. Já třeba vím, že tohle to prostě použiju jenom na ty typy a doma úplně ne, takže nepotřebuji mít rozbalený 3 balení, jenom abych zkusila, která z nich bude dobrá. No. Takže proto vám tady dělám i tu recenzi. Tohle za mě super. V tom zdobení pokračujeme. Já mám tady tuhle tu paletku takhle na, jakoby na prstínku, mám ji na palec a vždycky, když maluju, ale to jste si možná ve videích všimli, tak si tady dám nějakou barvičku a můžu pracovat vlastně na té paletce, rozpracovat si barvu nebo třeba i barvičky na ombréčko a jako rozťupkat si to houbičkou a tak. No a za mě tohle je taky super vychytávka. Vím, že někdo dělá, třeba holky dělají to, že když třeba chtějí dělat tenký linie, tak než aby si brali nějakou paletku, tak si dají trošku barvy na nehet, na svůj normálně, rozpracují si štětečkem na svým nehtu tu barvu a malujou a mají to normálně, mají, používají svoje nehty jako paletku. Já jsem úplně nechtěla, takže mám tuhle paletku, tady už mám na tom přitvrzenou nějakou bílou, bohužel jsem ji včas neodstranila a zůstalo mi to, že tady na stole a svítilo mi sem sluníčko, takže se mi to na tom vytvrdlo, nejde to dolů, ale ničemu to nevadí, normálně na funkci to žádnou vliv nemá, takže tahle paletka za mě úplně super. No a pak tady mám pár posledních věcí na ombre. Strašně super věc je tohle. Já jsem to dostala od svojí kamarádky, když jsem jí tenkrát prosila o, což je vlastně další vychytávka, kterou jsem si tady nepřipravila, tak já jsem jí tenkrát prosila o tuhle tu lepící vlastně věcičku kolem nehtu, co se dává při ombrečku, tak protože vím, že ona má z AliExpressu doma úplně 1 065 000 věcí, tak vím, že tohle doma by měla určitě a já jsem to nechtěla objednávat, protože jsem to potřebovala v podstatě hned, tak jsem jí o to poprosila, jestli by mi to neodprodala a ona mi ji teda dala a dala mi k tomu spoustu dalších věcí a mimo to právě i tuhle tyčku s těma hubkama na ombréčko a dělá se mi s tím popravdě mnohem, mnohem líp, než s klasickýma houbičkama. Já třeba, co používám klasické houbičky, tak si je beru takhle do pinčovací pinzety a mám tam takhle kousek té hubky a s tím pracuju. Já mám teda tyhle ty houbičky, kupovala jsem je, myslím, v DMku od značky Ebelin. Jsou to houbičky na make-up původně. Já dělám to, že si takhle tuhle tu jednu celou vezmu, přestřihnu ji tady na půl a pak ještě vlastně tady a tady potom na půl. Takže mám z téhle ty jedny dohromady takhle jakoby dva kousky a z téhle ty další mám jakoby další v podstatě další dva kousky. Takže za těch pár korun tohle se určitě taky vyplatí, ale zase na druhou stranu fakt se mi s tím pracuje líp. Tady u toho je akorát blbý to, že se musí kupovat náhradní ty hlavice, když třeba máte takhle už jakoby zaneřáděnou a už třeba pak nejde ani jakoby vyťupkat a nebo vymejt cleanerem a takhle, tak jsou potřeba kupovat náhradní. Samozřejmě u tohohle toho taky jakoby to měníte, ale jak se teda stříhá na víc kousků, tak to vychází finančně jakoby líp. Plus vlastně ještě, když máte takhle ustřižený ten kousek, tak to můžete otáčet různě a máte různé strany, takže zase máte několik použití těch houbiček. Takže to je jenom takhle ještě k ombréčku. Super vychytávka k ombré, k razítkám a takhle je určitě tenhle ten váleček na chlupy. Je to na kočičí, na psí chlupy, prostě na obecně chlupy. A já do toho obtiskávám takhle, můžete vidět, že tady mám oťupkáno z houbičky, co jsem dělala ombré. A prostě, nebo třeba razítka, když potřebuju dolů si dát ze silikonového razítka, tak to obtisknu, obplácnu. Tohle to určitě je super doma mít. Já kupovala, myslím, v Pepku tenhle ten celý váleček s touhle náplní a k tomu byly, myslím, ještě dvě další, ale jestli to stálo 30 korun dohromady, takže určitě super doma mít takovouhle věc, nejenom na ty chlupy, ale i na nehty. No a potom další vychytávka, která je už potom ve finále vlastně na vyfocení těch nehtů, pokud si je fotíte, že jo, samozřejmě, pokud je třeba někam sdílíte, tak je dobrý mít nějakou podložku. Já používám teď na ty fotky právě tuhle tu chlupatinu. No a k tomu samozřejmě spoustu prstínků. Tyhle ty jsou mix z AliExpressu, ze Shein, vždycky kupuju za pár korun, nekupuju žádný drahý, nemá to cenu na ty fotky. A mám tady různý právě, mám tady stříbrný, černý, nějaký rose gold, tyhle ty jsou jakoby ještě víc zlatý, ale už takové starozlatá, nevím úplně, jak to nazvat přesně, ale je to taková ta, jako kdyby vore zavělá, prostě je to taková jiná zlatá, než jsou tyhle ty.
A to je prostě super věc na fotky. Kdybyste nechtěli objednávat na Shein, na AliExpressu, tak většina těch prstínků hodně podobných se nechá sehnat za pár korun i u nás, třeba v nějakých výprodejích v Sinsay, v Taku jsem viděla. Určitě i v New Yorku třeba. Takže určitě koukněte i do těch obchodů, kdybyste nechtěli kupovat takhle na internetu a i byste třeba chtěli vidět rovnou, jak budou vypadat, tak tam to uvidíte určitě líp, ale takhle za těch pár korun z toho Shein, z AliExpressu to úplně stačí. No a ještě poslední věc na focení, co vlastně já používám, tak jsou makročočky. Já mám tady teď po ruce tuhle s tu maličkou. Tahle malička je super na vyfocení úplných detailů, kamínku třeba úplně zblízka. Mám ještě jednu větší, ale tu teď tady po ruce nemám a tou fotím veškeré fotky, co vidíte, detailní fotky na Instagramu třeba, tak ty jsou vyfocený tou větší čočkou a jde to použít na kterýkoliv telefon. To by bylo k dnešnímu videu asi všechno. Já přemýšlím, co bych vám ještě ukázala jakoby z těch pomůcek, vychytávek, nástrojů, ale myslím si, že všechno ostatní, co bych asi chtěla, o čem bych chtěla mluvit, tak by spíš spadalo do nějakého dalšího povídání, do nějakých dalších recenzí zase příště. Dneska je to teda takhle asi všechno, si myslím. Dejte mi určitě vědět, jakou kategorii byste chtěli vidět příště. Jestli by vás bavilo třeba příště kouknout na stavební gely, nebo jestli to vezmeme postupně a začneme třeba přípravnýma tekutinama a bázema třeba dohromady, protože těch přípravných tekutin zase tolik není. A nebo jestli prostě byste chtěli vidět třeba, já nevím, topkouty příště nebo polygely. Dejte mi dole vědět v komentářích, na co se mám příště zaměřit. Já bych z toho chtěla udělat takhle takovou sérii, kdy vlastně budu recenzovat ty věci, dokud budu mít co. Chtěla bych tady vlastně zrecenzovat postupně úplně všechno. Já vím, že ty věci mi budou tady přibývat časem, ale to bych nějak potom pořešila do budoucna. V tuhle chvíli bych chtěla zrecenzovat úplně všechno, co tady mám doma a chtěla bych to právě dělat formou takový jakoby série tady na tom YouTube. No a jak jsem říkala, pro dnešek je to teda všechno. Dejte mi vědět, co chcete vidět příště, na co se mám zaměřit. Pokud mi nedáte vědět, tak já to vezmu prostě postupně od tekutin, bází a tak. Takže se zatím mějte krásně. Dejte mi vědět, jestli něco z toho třeba používáte, co jsem tady ukazovala, nebo jestli pro vás něco úplná novinka. A já co dohledám, tak se budu snažit dát dolů odkazy do popisku, jako to dělám úplně vždycky u každého videa. Takže co dohledám, vám tam dám. Když nedohledám, tak mi klidně nechte komentář. A když to tam neuvidíte, tak to spolu třeba zkusíme nějak pořešit nebo někde najít jinde. A budu se na vás těšit zase příště. Tak ahoj.